Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michaela Šilhavá. Paní Michala Šilhavá, já to přečtu, já jsem si to nechal napsat, vedoucí dárcovského programu a psychoterapeutka Institutu reprodukční medicíny Unika. To správně? Dá se to tak říct. Ale my jsme vás pozvali především proto, že vlastně v rámci tohle titulu, který jsem tady přečet, nebo té pozice, vy se věnujete tomu prodeji ženských vajíček. Prodeji. Nebo jak se to říká? Já bych řekla darování vajíček. Se dávají zadarmo? Co myslíte? Vy jste slušný člověk, ne? Já myslel, že to dají za peníze. Nedají to za peníze. Ne? Mm-mm. Oni to dají zadarmo? Darují vajíčka. No dobře, darují vajíčka a jdou domů, jo? Nebo dostanou... Tak já jsem se díval na sociální sítě, co o tom holky píšou. Tam se dohadujou, kolik za to je? Tak já bych první věc řekla, že darování mají kompenzaci za tu ztrátu toho času a toho, co tam s námi jako, strávějí. Jakože to není za to vajíčko. Jo, tak vy vlastně vajíčko. Potřebujete jenom právní ale, hantýrkou ano, očistit tak právní tohle, hantýrka, jo. Ale já bych řekla, že to, co ty ženy udělají, nebo ty dárci udělají, je mnohem víc než ty peníze, které... Ne, to jo, ale na druhou stranu, když se podíváte, co ty holky o tom komunikujou, tak minimálně, nebo velká část se zajímá o to, kolik je ta kompenzace. Mhm. Jo? Ano. A ještě se to nemusí vždycky povést, ne? Ano, nepovede se to vždycky. Nepovede? A jaká je úspěšnost asi? Ta úspěšnost se dneska pohybuje kolem těch 60% při léčbě s darovanými vajíčky. Tak to je lepší vzít rovnou jich víc, no. Protože to je tak jedna ku dvěma, no. No ale tam trošku tenhle aspekt mě tam znervózňuje, ta anonymita. Znervózňuje vás. A se spermiami je to taky tak? Se spermiema je to taky tak. Tak je to anonymní? Tak je to anonymní. To bych se debilní, jak to dával. Jako. To nemá žádnou rozlišovací hodnotu tam? To jako kdyby bylo jedno auto na světě. To má velkou rozlišovací hodnotu. Cože? Že to má velkou rozlišovací hodnotu. Jak to? Tak vlastně ta žena, která přijímá to vajíčko, tak je její. Ono patří té ženě, takže... Ne, to nemyslím, já myslel teď ty spermie, že to je jedno. Od koho jsou? A to není toho... jedno. No jedno není, od koho jsou, ale že vy to nezdělíte jako? Nezdělíme a musím říct, že ty pacienti to většinou, pro ně je to hrozně bezpečný proces. No a oni to nechtějí vědět? Samozřejmě, že to nechtějí vědět. Jak to samozřejmě? To je první, na co bych se zeptal, od koho to je? To je trošku jiná situace pro ty páry. Oni prošli spoustu těch metod, spoustu těch léčby a najednou jsou rádi, že přijde nějaký anonymní dárce, který jim pomůže, řešení. Že oni mají to svoje vlastní dítě. Dobře. To je pro ně dost důležitý a bezpečný velmi. Jo. Ano. No a teďko už se takový případy u nás realizovaly, že jo? Ano, realizují. Dobře, dopadly. Dobře, dopadly. Narodilo se děťátko. Narodil se. Kolik je nejstaršímu takovýmu asi? Tak první žena, která se narodila s pomocí asistované... Nemusíte říkat jméno, jenom stačí. Reprodukce, já neřeknu jméno, je jí 40 let. Její 40 let. Její 40 let. No ale prosím vás, tak vy říkáte, že k vám chodí, až když vlastně podniknou všechny možné pokusy. Mm-hmm. A nejsou z toho vyčerpaní? Ne, oni k nám chodí, když nemůžou třeba 2 roky otěhotně, no. Tak přijdou a pak nejdřív začínají těma standardníma procesama, co nejvíc alternativně. Pardon, standardní proces jako je co? Tak snažíme se nejdřív, aby se to podařilo takovou... Jako, že jste u nich doma nějak, nebo? Nejsme... Jardo Zaber, nebo jako...
nejsme u nich doma, ale nejdřív samozřejmě pár vyšetřujeme a snažíme se najít tu nejlepší cestu. No tak když to dva roky nejde, tak co bychom vyšetřovali? Nejde to, no tak se to musí nějak takhle řešit. Tak se to řeší. Ale mě právě napadlo, když oni dva roky to takhle, jestli pak z toho nejsou už jako vyčerpaný psychicky nebo zdrchaný takový? Já bych řekla, že jsou. Že jo? Že on chlap je v tomhle křehkej. Vám to šlo dobře? Mně? Mm-hmm. Pohledem. Hned. Dřív než hned. Dřív než hned. A to se nesluší dneska říkat, to bych nebyl slušný člověk, to je nekorektní, protože se můžou cítit špatně všichni ty, co se jim to nedaří, protože my jsme dneska obrátili ty pohledy. Ale vám bylo míň, ne? Než dneska, no to určitě. A vy máte děti, paní Michaelo? Mám děti. Jo? A jako normálka? Já jsem je měla brzy. Nebo brzy. Měla jsem dceru brzy, jednu mám. Jo? V tom dobrým plodným věku ve 25 letech. A jako klasika, jo? Jo, dobrý to bylo. Dobrý to bylo, no to... Jako u vás? U nás? To bylo dobrý, pohledem. To bylo tak dobrý, že ani nevěděl někdy. Já taky ne. No, vy jste taky nevěděla. No tak žena na to přijde snáš než chlap, no. A prosím vás, kde vy to máte uskladněný? Máme to uskladněný v kryokontajnerech. To se zmrazí 190, ano. Jo, jako v nějakých... A myslím, jestli to... To bude v plastu. Ale to jsou lékařské zařízení, chladící, že jo? To jsou lékařské zařízení, embryologický laboratoře. Embryologické. A jak je to popsaný třeba? Když bych tam přišel, tak jak je popsaný to? Že bych říkal, potřebuji nějaký vajíčko. A co tam je to, za popisky? To mají embryologové značení. No tak dobře, zhruba, no, tak jste to viděla. Tak tam... já nevím, třeba tam je napsáno Jan Kraus 252. Jan Kraus 252. Třeba jo. Tam je jméno, jo? Co je to, Krause, pryč, už je to tu dva roky, hele. No, já myslím, že to není dobrý, jo. A co znamená to 252? 252 mě napadlo... Jo, to se tak řekla. Jen tak. Jo. Na druhou stranu jsem si říkal, tak nějak to musí být uskladněný, pak ten výběr, tak to bude daný na základě těch biologických parametrů. Jsou reklamace? Reklamaci, pravdu, řeknu vám pravdu. Zažila jsem jednou pár, který se ptal, když oni prostě hodně staví na tom, aby ty dárci skutečně měli stejný ty charakteristiky, barvy očí, barvu vlasů. Takže to je takhle? Přejí si to ty pacienti, většina z nich si to přeje. Takže... Řek, tak si to udělej sám, blondiáčku. Takže se třeba stalo, že pacienti se ptali, jestli je to všechno v pořádku, jestli je to bezpečné a třeba měli oba dva modrý oči a dítě mělo zelený, tak jsme, což samozřejmě úplně ta mendelovská genetika se tam nedá jakoby zahrnout. Ale oni nakonec tohle to chtějí, přitom to ale ani v normální rodině tak není, že by měli stejnou barvu děti. Není, jako... ale tak je to pro ně hodně bezpečný, že jo, to si nikdo nedokáže představit, čím ty pacienti musí procházet, jo. To je... Je to těžký, jo? Je, pro ně to je velmi náročný. Jo. No a tak oni k vám přijdou po dvou letech a u vás pak to trvá jak dlouho ještě? Ta léčba, tak záleží. Někdo otěhotní hned, někomu to, někdo prostě potřebuje díl času. No, ale tak zhruba. Zhruba, tak... Jako od těch prvních vyšetření a toho. Já bych řekla, že od těch prvních vyšetření, když se pacient skutečně rozhodne a přeje si tu léčbu, naplánujeme léčbu, tak v průběhu jednoho menstruačního cyklu to celý proběhne a žena otěhotní, takže do dvou, do třech měsíců ta léčba proběhne. Proběhne, pak k vám chodí na kontroly? Pak nám chodí na kontroly. A pak už chodí na kontroly. A jakmile otěhotní, tak ji předáváme jejímu gynekologovi. Do těhotenský poradny. No to je jasný. No a kolik se tak udělá případů za rok? Na našich klinikách,
který máme, tak proběhne kolem 1200 cyklů za rok, ale nemluvím jenom o těch darovaných gametách nebo o té léčbě pomocí těch dárcovských buněk. No ale tak tohle všechno vlastně je pro ženy. A pro muže máte něco? U nás na klinice nabízíme jogu, meditace, masáže. To tohle, všechno jo. Nám pomáhá k tomu. A rádio si ještě může pustit. Rádio nabízíme. Jo, tak to máme doma všichni takovou kliniku, no. Tak. Ne, tak mě to jenom zajímalo, jestli je vůbec nějaký zařízení, protože ten muž může mít taky neplodný spermie, protože je stresovaný. A když by dostal dobrou stravu, byl dobře psychicky stimulovaný, tak by třeba najednou byli dobrý. Měl dobrou ženu. Ne, tak je to psychický a fyzický jaksi komplex, který by to mohl změnit. To jste nestudovali ani? Studovali určitě. Jo. A nic takového zatím se nedělá. Pro tu psychiku, pro ten stres? No takový, já nevím, takový pokojíčky pro chlapy, kde by se jako... Máme tam pokojíček, kam ty muži chodí ty spermie odevzdávat. Tak, to je ohromný. Michaela Šilhavá. Dámy a pánové. Já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na Skanou divadla Archa nebo u televizních obrazovek. A teďko Tereza Mašková nám zaspívá ještě písničku. Tereza Mašková. Jestli seš tím, o kom já sním, doufám, že prolíná se můj svět s tvým. Zpívej, já chci být melodií tvou. Schválně, jestli ta píseň je o nás dvou. Pláčeš, já vidím déšť, co chce být pláč. Ptáš se, zda mě to těší, a co jsem zač. Říkám, lidé jsou křehcí jako sníh. Směj se, kéž umíš léčit, ať léčí smích. Kam půjdem, kam až, jak promění se vztah. To nevím a nepřiznám, že strach z toho mám. Prý osud máme daný, jako dýka a její rány, že milovat je ztrácet a nejvíc ztrácí milovaný, to já vím. Dej se, zda chci být můzou u tvých skic. Víš, já chci jen vše a nebo nic. Hádej, zda můžu být jenom tvá. Líbej a časem nech, ať líbám já. Kam půjdem, kam až, jak pro mě nevím a nepřiznám, že strach z toho mám. Prý osud máme daný, jako dýka a její rány, že milovat je ztrácet a nejvíc ztrácí milovaný. Kam půjdem, kam až, jak promění se vztah náš, to nevím a nepřiznám. To já.